Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska se budeme věnovat montáži airliftu. Já už jednu stranu mám teda namontovanou, s touhle s tou se tady trápím teďko, abych vyndal vlastně ten tlumič. Ale ukážeme si tak nějak jako montáž toho airliftu. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit. Ježíši Maria, živej na nok. Viděl jsi, jak se tváří. Krapet bledě, nic víc. Jestli mě můžete sledovat na Instagramu. A samozřejmě mrkněte se na e-shop, budou tam už nejspíš sunstripy. Nějaký nový samolepky. A ještě nějaký věci, pokud se všechno podaří. Možná i nějaký tričko nový. Tady s tématikou šesky, to ještě uvidím. Nicméně teďko se jdeme věnovat teda tady montáži airliftu. My máme zadní měch. Ten si musíte takhle upravit, to si všechno ukážem, až postupně půjdem. K tomu airliftu máte takovýhle manuály, což je jako velice dobrý a pomocný. Musí se pár věcí upravit. Třeba tadyhle si držáky, jak si můžete fiknout, to jsem, jak si můžete všimnout, ne fiknout, protože jsem to už ofikal já. Je to tam před vlastně načrtnutý, taková čára, takže tam to fiknete a budete dobrý, že jo, protože tohle to vlastně slouží proto, když je to delší, je to asi o takhle kus delší, když máte sériový tlumiče, když to postavíte na sériový tlumiče, což tady budu dávat ty aftermarket, co k tomu jsou, takže jsem to říznul. To samý tam potom nedáváte tadyhle z ty misky, protože to je taky jako, co jsem se dočetl tady, že to je pouze pro sériový tlumiče tady. Tady je tady napsaný Factory Shock, takže dostanete Factory Shock. Takže tak, uděláme si tu druhou stranu. Mrknem se teda, jak to vypadá tady. Tady už to mám. Jo, takhle. Je to teda o dost kratší, jo. Ten tlumič, o dost jako. To samý tady vzadu. Takže tady už to mám taky hotový. Tady to jsem v minulém videu snad říkal, teď nevím, nejsem si úplně jistý, že je to, jako prostě je to na tuhost. Jo, takže si to můžete nastavit, samozřejmě jde to vytočit celý, jenom má závit. Tady máme měch, jo. Ještě teda jedna zásadní věc, tady jak je pružina originál, tak tadyhle s tom, budeme zvětšovat akorát dírku. To dáme na 13,5 centiáku. Takže si vezmete vrtáček, zvětšíte to, do toho se dá takový závit, nebo taková vložka se závitem, a do toho se namontuje ten měch. Takže to je jediný vrtání na tom airliftu, což si myslím, že dobrý, máte k tomu takovýhle jako nástroj na ten závit, že tím to vytlačíte a ono to tam zůstane v tom místě, to si všechno ukážem. Yeah. Sakra. Tak. No. Nevím, jak bych to dělal teda bez vedáku, to si vůbec neumím představit, to, tady to ulehčí plno práce. A jdem na to no, teda. No takže párci, zadek máme hotovej. Teď se jdu pustit do té kabeláže. Já jsem si udělal i rozvody rovnou toho vzduchu vzadu, protože pak už bych se k tomu nedostal. Protože to musíte, když to utahujete, to jsem si taky neuvědomil. Takže jsem to musel znova rozdělat a potom si to natáhnout. Takže pozor na to. Teďko teda k té kabeláži. Přijde vám k tomu takovýhle had. Tohle to je na spínačku. Aby se to seplo, když samozřejmě otočíte klíčkem.
protože to má funkci i vlastně takovou, že vy když otočíte klíčkem, tak se to samo zvedne to auto na tu přednastavenou hodnotu, což je dobrý, když by s tím někdo popojížděl, nebo když budete spěchat, zapomenete na to třeba, tak jako to nevyjebete to auto. Tady plus minus na baterku, tohle to je k tomu ovladači USBčko. Další věc potom tady vzadu, tohle to je teda ten upgrade na to 3H. Ten teda nemám, ale k tomu se dopojí normálně z každého kola ty senzory, tady je to popsaný. No a to nás vlastně nemusí vůbec zajímat přece, když to nemám. No a tady máme štekr do jednotky, tady máme kábly k kompresoru. Ještě budu muset řešit to, že já mám dva, takže to se ještě na to budu muset kouknout a tady máme relátko. Takže to tam přiděláme takhle a je dobrý, že to přijde prostě jako celek, no. Že se s tím nemusíte štovat, natahovat kabely. Je to elegantní, atraktivní, no prostě paráda. Ještě vám tady ukážu to vedení toho vzduchu. Takže tady máme normálně takhle měch s tlumičem. Já si tady pod to vlezu. Ono to nepůjde asi vidět, ale prostě jsem to ved tadyhle studi. Potom to bude vidět tady. Když si pod to vlezem, hele, tady jsem to vedl dovnitř do kabiny, tady jsem si udělal takový hlavočko. Ničemu to nevadí, tady v těch místech tohleto se vlastně nehejbe. Hejbe se vlastně jenom tadyhle toto rameno. Takže tadyhle tomu vůbec nic nevadí, protože tady se to hejbat nebude a má to tady krásný ten průchod, tady jde vidět. No tady jde vidět ta hadička, no. Takže takhle to samý potom na druhé straně. Tuhle jsem jí dal teda, jak jsem to protahoval. Takže takhle, no. A pokračujeme, hele, dopředu. No takže párci. Teď teda, jak jsem říkal, budeme se věnovat tý kabeláži. To jsem si připravil tady takhle, že to povedu vnitřkem všechno. Co se mi zdá lepší, takže jsem si tady ten plast od toho. A tady na to je i taková lišta, takže sem se to pěkně hezky vejde. Povedu tam i hadice od těch předních měchů. Normálně to protáhnu tady celý a půjde to takhle vnitřkem. Zase je to lepší než teda venkem to víc. Takže to půjde tady. Potom jsem si našel tadyhle místečko takhle. Tamhle zhruba ve prostřed. V těchto těch místech. No, to přeostřilo, tak tam to půjde z motoráku. A to jsem si tady vyndal kryt na baterku. Tím se tady zvětšilo to místo. A vlastně tady, jak vede ten velký svazek, jo, mám to přesvětlení, ten velký svazek, tady lens takhle vzadu, ten co svítí, je prostřed, tak tady lens tudy takhle dozadu, tak tam to povedu a vyjde to tam. Tady od toho pravýho kola, to povedu vlastně tu linku tadyhle studii a tady to zatočím dolů a bude to cajk, si myslím, takže to bude vyřešený a pustíme se do toho, ať to máme co nejdřív, ať můžeme jít jezdit. Tak jednu už uvnitř vám, já se to pokusím zaostřit, hele, tamhle jsou takový čuflíky, takový cecky, ty jsem si odšmyk, máme to přímo na to vedení, úplně paráda. Atraktivní, hodně atraktivní. Takže já jsem jako velice spokojen, ještě protáhnu kabely. Tadyhle tu airline tady mám vyvedenou na tu druhou stranu, takže to je paráda. Udělám to samý ještě sem. A můžu to jí zakrytovat a myslím si, že to bude připravený jako to pozapojovat. Ještě se vymění teda ten přední tlumič, ten jeden. Uvidíme, no, snad to bude fungovat. A to teďko točím bez toho, bez stabilizátoru, jo. Ale snad to nebude moc roztřesený zase. Nicméně, mám to tady, krásně. Jo, počkej, tak asi dám ISO. Tak. Dal jsem sem už sedačky, já vám to ukážu tady. Kufr už tak nějak mám hotovej. Tady máme to relátko, všechno to se pak pozapojuje. Dostanu se takhle hezky tady do kufru. Jo, zástavba velká teda, jako kráva. Ale dobrý. Všechno jsem tady pospasoval, normálně nejde vidět prostě nic. A tady mám takhle svazek.
kde vedou zepředu vlastně no, ty vzduchové hadice od těch mnichů a s tím i kabeláž, která je potom tady. A když bych se někdy rozhodl k tomu upgradeovat teda na to 3H, tak to budu mít připravený Tidelands. Nemusím nic rozdělávat, jenom to tam napojím a bude to OK. Ještě teda musím vyglanzit, a jak jsem na to šmatal, tak je to celý ošmatený. Jo, takže takhle. Tady potom mám připravený, tady vám to ukážu. Tady potom mám připravený USBčko na ovladač. To mám Tidelands takhle. Světlo už mám, takže tady jsem si koupil jako nehorázně drahý plast, jo. Kupoval jsem to přímo s tím, že to tam půjde. Musel jsem si to trošičku upravit, aby to šlo do šesky. Ale tady bude mít na očích ten ovladač i vlastně s těma ukazatelema se vším. Nejlepší mi to přišlo opravdu sem, člověk to má na očích, než kdyby to měl třeba tady, v těch ventilátorech, jak to mají tady. To se mi zase nelíbí, to mi přijde takový prostě, já nevím, no. Když už jsem to dělal, tak aby to prostě mělo trošku nějaký vizuál a takhle si myslím, že to nebude narušovat vůbec celý ten celek, jako tu čistotu toho auta. Protože mě by to třeba tady hrozně štvalo. A zároveň to bude hezky vidět za jízdy. Akorát musím teda tady si vymyslet to, jak to budu vyndávat. Třeba když to budu chtít vyndat, tak tady dám takovej, asi si myslím, nějaký provázek lehkej. Tady ho někde bodnu a takhle si to vždycky vytáhnu. Ten ovladač, abych to prostě dal, protože pak už se k tomu nedostane člověk. Jinak přišel jsem teda o popelník, ale to mi vůbec nevadí. V autě se nekouří, že jo? A další věc, teda přišel jsem o 12 montovou zástrčku. Takže tu si přidělám potom sem, anebo nevím, jestli tady mám ten Media Buzzmac, tak jestli to jde tady z toho nabíjet, to jsem ještě neskoušel za tu dobu, co to mám to auto, takže to se ještě uvidí. Takže tady mám veškerou kabeláž, ta vede tady, myslím si, že je to nejčistší způsob, kterým to šlo udělat. Tady pak mám na 12 V, tam připojím ještě pojistku 30 ampérovou a mělo by to být dobré, snad. Teda jdu zapojovat elektriku. Tady k tomu dostanete všechny potřebné věci na pojistky takovýhle ty. Jo, tady vočka, všechno takovýhle, protože tohle půjde na baterku. Tady je nějaká svorka takováhle. Nicméně, já teď tady řeším tohle. Budu dávat velkou pojistku tady na plus. Jo, prostě pojistky, to je důležitý. Tyhle, ono to nějak nevostří celý. Takže to si udělám tady a takovouhle spojovačkou to spojím, hele. To samý potom bočka, potom dám sem. A bude to dobrý, tady na kostru. No a bude to cajk. Já už mám teda všechno skoro hotový. Dokonce tady byli kluci a pomohli mi ještě vytočit ty měchy tady, protože dostat to o ten kus, jako vejš, ty vole, to bylo peklo. A teďko tady řeším to vedení, kvůli to víc, jako myslím si, že tady to bude asi OK takhle, takže tady to šmiknu. Dám to tady do toho fittingu, stáhnu to a bude to dobrý. Horší je to teda na druhé straně, tam mi to nějak nejde vymyslet. Takhle jsem si všude navedl ty kabely. Takže tak, tady mám na vedení zase kabely označený samozřejmě, abych věděl, co kam jde. A teďko ještě teda řeším zapojení toho kompresoru, jelikož tady jsou dva. Tak to budu muset nějak si přečíst, jako jak to zapojit, no. Ale tak nějak je to hotový, tady to jsem si vyvedl tady, to tam jenom píchnu takhle potom, aby to bylo efektivní, krásný. Hodím tam zítra sedačky. Teda ladím ty tire stickers takhle. Takže lepím to takovýmhle tím, no snad to bude držet. Uvidíme, no. Ale myslím si, že to bude dobrý. Tam mám druhý kolo. Ostatní písma mám doma, ale
Ještě přemýšlím, že tady udělám takový čárky, takový trojúhelníčky, jakoby. Aby to bylo delší, protože takhle se mi to zdá docela malý, jako no, ale uvidíme. Hele, tak jsme tady vymysleli ještě s kucíma takový detail, že tamhle na ty kola přidáme červenou trošku. Izolačku takhle. A bude to dobrý. Že jo? Lukáš to tady zapojí, to je profík. A bude to dobrý. Jo, parádní, super. Metry, dva metry. Tady na to. Profi elektrikář, no, to se pozná. Přesně. Jasný. Tak kam jsi to tady dal? Ukaž to. Nebudu prozrazovat, to je výrobní tajemství. Jo, takhle. Tak to prochápu, no. Ale bude to atraktivní. Bude to atraktivní a... Jo, tak už nic, já myslím, že to dořekneš. Já jsem to zapálený, vole. Já bych si prodal nějaký díly. Dělej, jezdi. No. Makej. Jdeš to pořádně? No jasně. To neostří, ty vole. Já elektrikář fakt nejsem. Já to nebudu vyšetlovat dušené, protože... No tady to je... Teď je to tady prohloupí, nakreslený, tady to no, máte. To je, no... No. Já to moc nechápu, no právě. A co na tom nechápeš, ne, tady je plus. Prostě to plus a to, no. Do píči, no, dobrý. No. Profi. Co oni asi, cítíš se na to? Zapojíme to. Tak jo. Šup. Šup. Takže máme tu konec tohohle videa a nějaký finální verdikt, co se týká vzduchového podvozku Airlift. Chtěl bych teda reagovat i zároveň na nějaký ty komentáře pod tím posledním videem, protože jste hodně tam psali, že jsem to auto zabil vzduchovým podvozkem, ale přijde mi, že hodně lidí vůbec neví, jaký to je jezdit teda na podvozku řízeným tou jednotkou, protože když si to správně nastavíte, je to celý o tom nastavení, tak to auto je prostě jako na pružinách. Já jsem z toho byl neskutečně překvapený, nečekal jsem to od toho a opravdu se svezete jako v zatáčkách i jako rychle, protože Airlift vlastně jezdí i jako závodní auta, takže je to o tom, že jako plno lidí o tom moc neví, mají zažitý vlastně vzduchový podvozky, co byly v roce 2005 a zpátky jako ještě možná dál. Nevím, kdy se to začalo jako tohleto dávat do těch aut pořádně, ono už to bylo daleko dřív teda, jo, protože někdy v 50. letech, co jsem si opravdu zjišťoval o historii Airliftu, tak už měli vzduchový podvozky, bylo to na závodních autech, na naskárech a podobně. Takže měli byste si nastudovat nějakou tu knowledge, abyste o tom trošku věděli a za mě je to úplně skvělý. Když si to opravdu správně nastavíte, já jsem si z toho podvozku ještě nastavoval na 25 otáček od nuly a takhle mi to vyhovuje, jak je to tvrdý. Samozřejmě čím vejší jako byste, tak tím to auto je uskákanější a tvrdší, že jo. To dává smysl, protože ty v těch měchách je větší tlak. Přijde mi opravdu, že lidi to mají zažitý na těch elektromagnetech, o kterých jsem tam mluvil, jakože to je napřed. Já bych to do svého auta nechtěl, rozhodně ne do takovýhleho, protože tady potřebujete využít ten výkon, když se chcete jako projet trochu, takže proto jsem volil i ten Airlift. A vlastně celou tu sestavu, protože to spolu dobře funguje a je důležitý u toho i trošku přemýšlet, abyste nevyletěli v první zatáčce. Takže proto jsem volil i ten Airlift. Jinak ukážu vám ten setup, já tady teďko mám bordel. Protože ještě tamhle dělám na Lincákovo R32 tady splitry. Nicméně opravdu teďko jsem s tím jezdil 2 týdny, abych si to vozkoušel, abych vám řekl nějaký moje poznatky. A jsem z toho neskutečně jako překvapený, z toho podvozku. Jak jsem říkal, já jsem nikdy vzduchový podvozek jako neměl. Ale tohle je teda můj setup, takhle s tím teda jezdím. Tady dole nezbývá moc místa, dá se to přizvednout, ještě to zvednu o nějaký
tak centák, možná dva, což je jako nic moc. Čekal jsem to víc, ale to bych musel vytočit ty měchy, takže to možná ještě udělám. Ještě to není úplně finální, já si s tím musím ještě trošku pohrát. Ale takhle jsem s tím najezdil zhruba, já si myslím, nějakých třeba 600 kiláků a opravdu jako to funguje dobře. Mám furt problém vyjet prostě z garáže, o tom se vůbec nemusíme bavit, protože tady mám opravdu blbej výjezd. Takže to musím různě vypokládat. Což by mohlo vyřešit to, když bych ještě ty měchy vytočil nahoru, tím by se to auto zvedlo vejš. Potom hodně lidí mi nadávalo teda na to, nebo mi říkalo, ať to fiknu v tom nosníku, jenomže kdyby to bylo normální GTIčko, tak to opravdu říznu. Udělá tam ten domeček, ale jelikož je to ta 35, tak do toho řezat určitě nebudu, takže hledám nějaký další možnosti, jako je třeba například uší poloosa, není dutá, je vlastně plná a je uší. Takže uvidím, ale zase přemýšlím nad tím tak, že to auto má přece jenom nějaký výkon a uší poloosa. I když bude to, jako jo, bojím se toho trošku, protože se to může jednoduše jako pokazit, protože tam jsou velký síly v přenesení toho výkonu na ty kola. Takže přemýšlím nad tím takhle. Jinak já jsem teďko byl teda na Hardcore Haters Selection, za což bych chtěl poděkovat klukům, jestli tady na to vůbec koukají, že děkuju za pozvání, moc si toho vážím. Byly tam fakt hezký auta a jsem rád, že jsem mohl být součástí toho srazu, že si vybrali moje auto, abych tam dojel. Takže velký dík, bylo to super, načerpal jsem plno inspirace, protože tam opravdu byly fakt hezký auta. A takhle by to na těch srazech mělo vypadat, aby ty lidi, včetně mě, včetně kohokoliv, načerpali nějakou vizi, jak jejich auta by třeba mohly vypadat, nebo co si tam upravit a tak. Já už vím, co tam rozhodně potřebuju na příští rok. Nicméně takhle teda tady auto. Budou to dvě věci, které tam chci upgradeovat. Vlastně tři. Tu třetí už jsem koupil. Napovím vám, že to bude dělat větší bordel ještě. Že to vám asi napovědělo hodně, bude to tady v zadní části, že jo, logický. A k tomu se dostaneme ještě letos, teda. Ale takhle je to zvedlý vzadu, takže tohle to je moje jízdní vejška. Dál teda... To bude asi šumět, jo, tady, protože tady mám velký ISO, ale tady mám teda schovaný ten ovladač. Je to vlastně na... takovéhle místě, abych tady měl o tom přehled, takže tady máte displej, otočil jsem si ho a mám ho trošičku nakloněný, protože aby na to prostě bylo vidět, abych to měl z pohledu řidiče na očích takhle. Ježiši, takhle. Takže abych to měl na očích, měl o tom nějaký info, kolik tam je tlaku, jestli není nějaký problém a podobně. Takže takhle máme teda auto na max. Zvednu se i ten zadek, takže tady je opravdu jako hodně místa. Takže přemýšlím, že ještě ten předek opravdu jako zvednu, protože by to mělo být tak nějak jako na stejno, si myslím. A jako si ukážu teda, jak se to sníží. Takže takhle to leží úplně na max, co to jde. Tady to je úplně jen tak tak. Takže takhle je to složený. Tady si opravdu můžete všimnout, že tady se to opře a nejde to úplně až na ten disk. Vzadu to zaleze úplně, tam ještě musím udělat odklon, protože tady je to opravdu úplně natěsno, abych si neodřel disky. Takže tam udělám ještě trošičku větší odklon. A tady na té straně, tady je to samý vzadu. Plno lidí říká, že se jim to nelíbí, nebo tak. Mně se to taky úplně nelíbilo, když to jako zalezlo takhle. Ale pak, když to vidíte, jak to leží, tak se mi to začalo líbit normálně. Já nevím, prostě... Člověk na to přijde pod tom časem, no. Určitě si natočíme ještě další video o nějakých funkcích, koho by to zajímalo, to mi dejte vědět dolů do komentářů. Jinak ještě vám teda chci říct, že na e-shopu jsou nové věci. Jsou tam vlastně tadyhle si držáky na značku, jsou tam sunstripy v různých barevných variantách, takže na to se mrkněte. A
Myslím si, že tímto bych uzavřel toto video. Takže mějte se hezky a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!